je sama sobě kapelou. To se mi na nich líbí. Jsou to tři kluci tady domácí, jsou z Plzně. No a umí prakticky jakýkoliv hudební nástroj. Tak jenom co jim připravíme, mikrofony, mám jim taky dát svůj jeden? Taky? Máme? Máme jich dost? Máme, dobrá, však oni si vyberou. Tak, které máme pro ně? Tyto tři? Dobrá, tak už pak jenom stačí říct, jak se jmenujou a už můžete poslouchat. Ta skupina se jmenuje Beatbox Company. Tak ahoj lidi, Beatbox Company, to jsme my. Pro začátek, než vám ukážeme, co vlastně děláme, ten beatbox, tak uděláme takovou krátkou školu, takže vám v rychlosti ukážeme, co ten beatbox je. Beatbox je vlastně tvoření muziky, hudby, pusou. Všechny nástroje, všechno, co používáme, používáme jenom pusou, žádný DJ, nic. Takže tady PJ vám ukáže třeba, co to je kopák. Tak to je základní zvuk. Tak, tady třeba snare. To je. A já například ranní budíček. Jo, takže to bylo takhle na úvod a teď začneme. Tak, a my začneme teda na první písničkou. Pokračujeme hned dál, děkujeme. A pokračujeme takovým koupaneční, takže se můžete klidně vrtět, trošku zapařit s náma. A jedem freestyle disco. Takže se nám to připravte.
ještě jednu známou, a to bude úryvek od Queenu, písnička We Will Rock You. Tak, máme tady další takovou zvláštní písničku, že já začnu. Od Beatbox Company. Ale zajímá mě, kolik vy umíte hudebních nástrojů dohromady? Vy děláte neuvěřitelné věci. Se nedá spočítat. Tak nástrojů umíme hodně, ale nespočítáme to takhle. Vy jste nikdy nepočítali, jako že hudubka, klarinet, saxofon. Jsou nástroje, které neumíte. Co má ten saxofon? Saxofon neumíte? No, doučit, kluci, doučit. A co varhany? Varhany taky neumíme. Třeba kytaru, soličko kytary, to není problém. Čo, jak vypadá solo kytary? Hezky, přesvědčili jste mě. Vy vystupujete taky, vy vlastně nepotřebujete vůbec žádný doprovod, nebo? Nepotřebujeme nic, jenom my tři a mikrofony. Hele, jaký je váš cíl takový, co jste tak naplánovali, že byste chtěli dokázat? Chceme mít strašně moc fandů, strašně moc diváků a strašně moc posluchačů. Já vám to přeji ještě k tomu, abyste taky dohráli sami třeba Odu na radost nebo něco takového. Nebo mou vlast celou od smetany, vy to zmáknete. Díky moc, děkuji. Díky za návštěvu.